budově Mozartea v Jungmannově ulici v Praze naleznete nevšední obchod plný starých hodin, hodinek a budíků. Pojďte společně s námi poznat některé z nich. Ahoj Patriku. Ahoj. Já tady mám několik budíků a chci tě poprosit, jestli mi je pomůžeš zprovoznit. Respektive, jestli mi můžeš vysvětlit, jak se ty budíky natáčí. Určitě. A tak. Je to těžký, pozor. Třeba tenhle, co jsi vzala, to je docela takový sběratelský kousek. Já bych řekl, že to je tak z roku 1840 asi. A tenhle konkrétně, ten se natahuje klíčkem zpředu. Aha. Ale ty tady ten klíček úplně u toho nemáš. Tak to spíš jenom, že bychom takhle ukázali, protože to je taková sběratelská věc. Prosím tě, a je možné ten klíček někde sehnat? Nebo udělat replika? Určitě, je to možný. Stačí, když někdo změří tady uprostřed ten rozměr, kterým se to vlastně natahuje, anebo zkusit nějaký starší klíčky a třeba podle jednoho klíčku koupit druhý. Dobře, Není to vůbec problém. Takže je to řešitelné. Ale třeba co je srovnatelný, tak je tenhle budík. Ten nám teď pěkně zazvonil. No vidíš. A to bych řekl, že je nejstarší tady z těch, co si vybrala. Tenhle je asi tak z roku 1880. Říká se mu kivadlový, protože uvnitř se kýve kivadýlko. A tenhle možná je asi nejjednodušší na ovládání, protože se ovládá jednoduše tak, že prstem otočíš těmi ručičkami. No to je zajímavý. Takže vzadu budíka natáhneš. Ano. Tady je krásně označeno, že vlevo natahujeme strojek a vpravo natahujeme zvonění. Vždycky je to zvlášť. Já se chci zeptat, asi dlouhoupý dotaz, jak často se má budík natahovat? No vždycky, když ho chceš používat. Nejlepší je to udělat večer, že ten budík má strojek, který funguje nejlíp, když je natažený do konce, takže se natahuje vždycky večer. Takže každý budík z těch, co tady vidíme, je nejlepší natáhnout večer. Dobře. Po směru těch šipek, takže když já s tím párkrát takhle otočím a koukneme se zpředu, tak tady vidíme ještě třetí ručičku a ta nám právě ukazuje, kdy to má zvonit. Takže já si toho budíka krásně nastavím vlastně že tím takhle zatočím. Jasně. A ono mi to pak zazvoní, kdy má. Super, tak tomu rozumím. Krásný kousek. Pěkný, že jo. Tak, já bych se teďka chtěla podívat tady na ten budík. Ten je takový chudák celý zrazivělej, ale věřím, že se podaří ho. To je takový nejtypičtější budík, co možná někdo někde najde po babičce. Se jim říkají plecháče, protože ono to má takové plechové pouzdro a ještě takový hlasitý plechový zvuk. Vzadu to vždycky vypadá stejně a máme tady dvě řídítka, které používáme, když chceme otáčet těmi ručičkami a nastavit si, kdy to má zvonit. Pak dva klíčky, to už víme, že jedním klíčkem se natahuje zvonění, jedním klíčkem se natahuje strojek. Ano. A ještě tady máme tenhle průřez a ten slouží k takovému jemnějšímu seřizování přesnosti. Protože takhle staré budíky tak samozřejmě nefungují tak přesně jako ty dnešní. Takže tady máme páčku a na jedné straně máme plus a na jedné minus. A když to o jeden, tady máme takové čárky, tak podle té stupnice, když to posuneme doleva nebo doprava, tak můžeme ještě tu přesnost trošku vyregulovat. Nikdy s tím nehýbej úplně třeba na jednu stranu, protože to ráze může fungovat třeba klidně i o hodinu jinak. Dobře. A bude možné po stránce vizáže ho uvést do stavu, jaký byl úplně nový? No, on ten kov má na sobě nějakou takovou stříbřitou vrstvu. No. Tady bohužel už je to prošoupané. Takže to, když bychom více vyleštili, tak akorát upozorníme na to, že to je prošoupané. Takže tenhle bych nechal konkrétně v tomhle stavu. Dobře. A je to zajímavý tím, že tady je i ten člověk, který ten budík prodává. Dobře, zachováme originalitu. Ještě co ti povím, tak tenhle budík, když natáhneme, tak to zvonění se nezastavuje klasicky nějakým tlačítkem, ale je to trochu jinak. Ono se zastavuje touhle páčkou tady nahoře. Takže když chceme ten budík používat, tak večer musíme tu páčku odjistit a když pak nám vlastně postupuje čas, to je rako. Tak to no nevím, jestli bych tohle po ránu chtěla. A zajistíme to tou páčkou. Dobře. Tak
Tak jo. Tak, teď bych se chtěla podívat tady na ten červený budík. To je taky podobné, že má nahoře zvoneček, ale už je mnohem novější. Ten se ovládá vlastně velice podobně. Opět tady máme řídítka, tady je to regulování, jak jsem o něm hovořil. A tady nahoře zase tu páčku, takže když to kladívko takhle zajistíme, tak nám budík nezazvoní. Jo, dobře. Co je důležité, každý ten budík, když chceme používat, tak by měl být v téhle poloze. Protože je tak vymyšlen a neměl by si ho někdo třeba dávat na polštář, koru takhle starých budíků. Slyšela jsem o takovém případu. Může se ten budík pak zastavit, není na to úplně postavený. Dobře, děkuju. Tak, co tam bylo? Ten mám moc ráda. To je taky hezký plechový budíček a tady ho tedy řídíme úplně stejně jako ty předchozí, ale už se nám to liší tím, že má tlačítko. Takže když lehce natáhneme a pak posuneme vlastně na ten čas. No, to je taky rakost. A můžeme to zastavit. Krása. Takže úplně takhle jednoduše budík s tlačítkem. Jasně. Občas to tlačítko nenajdeme na vrchu, jako třeba u tohohle budíčku, Ano. ale to tlačítko máme schované tady nahoře. Takže to je taková páčka. Dobře. Můžeme se podívat tady na ten. Můžeme. Já mám ráda ty komplikované. A mě ten mechanismus, ten mě fascinuje. Zavěšený klíček, nádhera. To je krásně promyšlený budík, on vypadá velice vizuálně pěkně, když ho někdo používá. Říká se mu lucernový. A tyhle budíčky se vyráběly někdy po roce 1910. A co je tu tedy zase jinak, než je u těch předchozích, tak tu máme klíček. Takže když chceme budík používat, musíme takhle pěkně klíčkem. Vždycky opatrně otáčíme, protože nevíme, na kterou stranu je to vymyšlené. To bývá někdy ve směru ručiček, někdy vproti. Takže tady víme, že se točíme zpátek. Tady natočíme. Taky na to. No. Teď nám to pěkně zvolí. No. Lépe vypadá než zní, že? A co kdyby se chtěla zastavit? Co uděláš? To tady musí být nějaká... Ježišmarja. Takým klíčkem zase nějak to otočit, nebo... Musíš buď vydržet. To ne. A když nechceš vydržet, tak No. musíš pohnout těmi ručičkami na nějakou stranu. Musíš říct na nějak tak. No, A tím se ten budík zastaví. No, nevím. To jsou ty starší modely, tam je to trošku složitější, co No, se to teda týká jo. toho používání. Dobře. O kterém jsme ještě nemluvili. Tady o tom malinkém. Ten je roztomilý, tak ho můžeš rovnou zkusit natáhnout, aby zazvonil. Dobře. Ty se určitě podívala, kterým směrem, viď? Se natáčí, je tam šipka. Neviditelná. Aby stočila správným směrem. No, ale trošku se mi to zatrhává. Protože oni si tam ty klíčky překáží, tak musíme nejdřív otočit tímhle a pak můžeš točit tímhle. Jo, jasně. Takže teď tímhle natahuješ. No a už myslím, že by to mohlo být natažený, tak tím zkus zazvoní. No teda, to je aparát. No, zajímavé. No a vypínám ho asi tou... tím ovládání. Takže teď Jo. si to vypnula. Rozumím. Pěkný budíček. A vynechali jsme tenhle budík. Vynechali jsme ten bílý, ano. To je moc hezký budík, který vznikl v Čechách, to je budík Prim. A elegantní. ten je velice jednoduchý na ovládání. Zase tady máme řídítko na zvonění, řídítko na čas, řízení času, řízení, kdy to budí. A když s tím párkrát otočím, natočím ty ručičky. Je elegantní. I to zvoní docela. No.
Tak. Docela jemně. Jemně. Není Dobře. to žádná velká Dobře. hlasitost. Takže Jo. tolik tak, co jsme tady měli za ty budíčky. Já ti moc děkuju. Myslím si, že jsem všechno pochopila, všemu jsem dobře rozuměla. Nicméně, pokud máte nějaké dotazy, neváhejte nám napsat komentář. Děkujeme. To je super. A já jsem si připravil ještě takový překvapení pro tebe. Já ti dám jenom tohohle budíka a budeš Super. poctivě trénovat a zkoušet nařizovat. Dobře. Děkuju. Hezký dárek. Děkuju, Patriku. Úžasný. Tak jo, měj se hezky. Ahoj. Ahoj. Ahoj.